Dobrý den, sledujete náš rozhovor s a naším dnešním hostem je nový zlínský zastupitel, respektive nový zastupitel Zlínského kraje Josef Slovák ze Vsetína. Dobrý den. Dobrý den. Pane Slováku, vy jste byl někdejším ředitelem střední odborné školy Josefa Sousedíka na Vsetíně. Nyní působíte v poradním týmu ministra školství, mládeže a tělovýchovy. Jaká bude vaše priorita ve Zlínském kraji? Tuším, že to bude školství. Tak ano, budu členem výboru pro školství. Věnuji se tomu celý život. Teďka na té úrovni ministerské nebo Národního pedagogického institutu i ve Zlíně, to pojďte. A taková moje hlavní záliba nebo vášeň je odborné školství, učňovské školství a všechno, co se týká podpory firem a škol, tak abychom měli dostatek kvalitních řemeslníků a kvalitních odborníků pro naše firmy. To je pro mě důležité. A to je právě velké téma. Já jsem řekla, že jste nový zlínský zastupitel, nicméně vy jste staronový zastupitel, působil jste i jako radní Zlínského kraje a měl jste na starosti školství. Vy jste zmínil, že právě to učňovské školství je tématem. V současné době byla schváleno takzvaná možnost jakýchsi technických licejí. Jak to jde ruku v ruce s podporou právě učňovského školství? Odborné školy se právě bouří, že nechtějí, aby děti odcházely, řekněme, do nějakých licejí, když mohou naplňovat střední odborné školy a učňovské obory. Tak každá změna vždycky v tom školství, které je velmi konzervativní a je potřeba to brát s pokorou, je složitá. Vlastně je to určitá i reakce na to, co se odehrálo posledních dvou letech, především v Praze, ve středních Čechách a v některých lidnatějších částech republiky, kde byla obrovská nervozita, obrovský tlak rodičovské veřejnosti na to, aby děti šly studovat maturitní obory a skutečně na to měli. U těch krajů, jako je ten Zlínský, tak tady a když díváme se na to dlouhodobě, na tu demografickou křivku, a věděli jsme, že teda v té Praze to bude složité, jenomže se na to nepřipravila ta samospráva, bohužel. Když to u nás v kraji jsme zredukovali určitým počtem naše školy, protože jsme věděli, že v tom roce 2010-12 klesneme až o 35% počtu středoškoláků v našem kraji a nikdy už to nepůjde až tak nahoru, takže ta kapacita je dostačující. A stejně tak je odpovídající kapacita gymnázií, dejme tomu i těch licejí, které v loni byly zřízeny, myslím, nové tři v našem kraji. Spíš je to modernizace českého školství. Ten krok ministerský míří na to, aby byl zjednodušený systém těch licejí, budou mít takový nějaký základ, na kterém budou stavět a každé to liceum už bude mít potom svou specializaci. Takže možná, když se to lépe vysvětlí a uchopí, tak ta možnost tam vždycky bude. Samozřejmě to neohrozí ty odborné školy, ale mělo by to být tak, že kdo jde studovat tu odbornou školu, je to střední průmyslová škola ve Vsetíně, tak by měl odcházet jako kvalitní odborník, kteří míří spíš už do toho průmyslového odvětví nebo do těch konkrétních firm, případně na bakalářská studia nebo odborná studia dál. Takže je to jedna ze součástí reformy školství, kde se připravuje inovace oborového systému, kde máme 180 oborů učebních, v této chvíli je to pořád hodně. Má toho být méně, má být modulární možnost si dostudovávat některé části. Takže myslím si, že ta reforma bude hlubší a ta licea to je jenom jedna z nich. V každém případě ta technická licea připraví, řekněme, žáky teoreticky, ale firmy prostě si stěžují, že z těch průmyslových škol ti studenti nepřichází manuálně zdatní, že prostě neumí to, co třeba studenti těch učňovských oborů a chtějí právě ty studenty těch učňovských oborů. Ale například střední odborná škola Josefa Sousedíka v letošním roce otevřela zednický obor po několika letech a má tam celých 6 studentů. Tak ona je to komplikace daleko širší, než o tom mluvíme, protože ministerstvo nezřizuje ty odborné školy, zřizují to kraje. A na těch krajích není velká vůle, nebo nebyla velká vůle koncentrovat daleko více ještě tyto obory. Představme si, že v Rakousku máme na jednu rakouskou zemi jeden obrovský multifunkční celek, kde jsou všechny obory, ale tam je už fungující duální systém, to znamená, že například instalatéři se nehlásí takzvaně do školy, ale hlásí se do certifikované firmy, která je ty 3 roky učí a oni mezi tím navštěvují tu školu jenom doplňkově.
to je strašně důležité, že tím je systém velmi efektivní, že vlastně se vždycky učí pro nějakou firmu. Ono to tady jakýmsi způsobem bylo dřív a je potřeba najít nějakou cestu, jak to udělat. A ministerstvo připravuje i úpravu této vyhlášky, aby to měly firmy jednodušší a školy jednodušší. No a ty krajské samosprávy musí se na to podívat tak, že je potřeba zvážit, zdali je nutné, aby v daném kraji, třeba v našem kraji máme asi 7 nebo 8 škol, kde se učí automechanici různých oborů. To je nebývale moc. Je to strašně drahé pro toho zřizovatele. Na druhé straně musí být proto vůle ty obory optimalizovat. To znamená, že některé obory budou ve Valašských Kloboukách, některé obory budou ve Valašském Mezříčí, ale nemohou být všude všechny, protože pak je to strašně složité, když například u těch stavebních oborů naberete 4-5 zedníků mezi těmi 3 lety vám ještě odejdou, takže chápu ty ředitele, že to je pro ně svízelné, ale cesta je koncentrace těchto škol, tak, aby kapacita školy byla zachována, ale aby se směnily mezi těmi okolními městy. To znamená konkrétně na tom Valašsku, abychom neměli stejné obory ve Valašském Mezříčí, ve Vsetíně. A to musí rozhodnout zřizovatel, je to politické rozhodnutí. A ministerstvo chce mít nástroje, jak jednat s kraji o tady této výměně oborů, optimalizaci oborů. A co ti studenti, kteří budou muset tím pádem dojíždět, tak toto měli, řekněme, u nosu, budou muset dojíždět, někdo to bude muset zaplatit, jsou tam třeba sociálně slabší rodiny a ti studenti si řeknou, no tak, když nemůžu na zedníka, protože bych musel dojíždět 20 kilometrů, tak budu dělat radši tady mechanika nebo něco jiného. V každém případě bude to mít opravdu ten efekt, že bude více zájemců o ty dané obory? Já bych to ukázal na oboru například jezdec nebo chovatel koní, kterých není mnoho. Ale ty rodiče jsou schopni i z těch sociálně slabších vrstev ty děti do těch škol, které jsou třeba v Kroměříži, v Přerově, dávat, protože tam jdou za tím oborem. To je jedna stránka. Druhá stránka, samozřejmě ty samosprávy krajské musí myslet i na tady tuto záležitost, takže kapacita ubytování, případně příspěvek na tu dopravu, případně firemní příspěvek na dopravu, pokud se bude učit pro tu firmu. Takže ty cesty se dají najít a dá se to spočítat. Myslím si, že na to ty kraje mají tu možnost to udělat. Vy jste zmínil ten obor jezdec. To je natolik specifická záležitost, že tam asi opravdu odchází děti, které k tomu mají vztah. Zatímco spousta jiných mladých lidí v té 9. třídě vůbec neví, co v životě budou dělat. Že? Takže jim možná skoro jedno, jestli půjdou na zedníka nebo instalatéra, nebo na automechanika, nebo na cokoliv jiného. Je asi málo těch, kteří opravdu jdou za tím svým cílem už v té 9. třídě. Je to složitá věc. Jednodušší to mají samozřejmě ti gymnazisté, kteří někteří už vědí, že půjdou třeba na tu lékařskou fakultu. Na druhé straně pořád si myslím, že máme velké možnosti na základních školách v rámci kariérního a výchovného poradenství. Tam si myslím, že ten trend by měl být takový, že nejenom ten výchovný poradce, případně kariérní poradce, ale více těch kantorů by mělo mít přehled zhruba, co se děje kolem, co by to dítě mohlo studovat, více sledovat jeho možnosti, testovat jej a nabízet mu ty možnosti. Takže to si myslím, že je určitá rezerva, byť těch 15 let je opravdu strašně složitých, ale vyprofilování toho dítěte, poradit mu, co je pro něj dobré a komunikovat to i s rodiči, to si myslím, že je cesta českého školství, jak se tomu dá pomoci. A kolik tedy podle vás ve Zlínském kraji by mělo těch oborů, řekněme, a škol odborných zaniknout, aby to bylo optimální, aby skutečně to školství bylo nějakým způsobem optimalizované a efektivní? Tak já bych nechtěl nikoho strašit, ona je to velice citlivá otázka. Když si vzpomenu, že my jsme slučovali asi 20 škol, vždycky jsme se snažili, aby to bylo citlivé. Spíš jde o to, že pokud se to oborově bude měnit, tak to je řešení. Že vlastně ta škola bude mít stále dostatek žáků, jenom se budou proměňovat ty obory. A myslím, že i ty ředitelé to uvítají, že bude větší klid, když budu mít ten jediný obor, nebo 2 nebo 3 obory. Ono se to i lépe financuje, lépe se dělá ten odborný výcvik. Je to prostě ze všech stran, je to lepší záležitost. Takže jakási flexibilita oborová, dá se říci, v rámci těch škol? Určitě ano. A co tedy ti odborní mistři, kteří vyučují ty odborné předměty? Protože těch starých bardů, kteří ta řemesla umějí, ubývá. Je to jedna z nej
složitějších rolí ve školství. Pořád si myslím, že je potřeba je lépe zaplatit. Oni totiž mají i to zatřídění tabulkové nižší než učitelé, protože ten mistr de facto on neučí 45 hodin jako učitel teorie, ale učí 60 minut a vlastně s těmi dětmi je celý týden. On jim nahrazuje i tátu kolikrát, psychologa, musí je něco naučit děti řemeslu, řeší s nimi ty problémy, takže to je velice důležitá role a často podceňovaná. A já se domnívám, že patří k nejdůležitějším rolím českého školství. Takže tam potřebují tu podporu, odbornou podporu a hýčkat si tady ty kvalitní mistry. Jenomže když máte učební obor třeba zedník, máte 3 zedníky a další rok je neotevřete, co budete dělat s tím mistrem? Tak můžete ho rekvalifikovat třeba na instalatéra, aby učil instalatéry. Ale to není dobře. Proto mluvíme o té koncentraci, tak jak je to v tom Rakousku, ale i v těch větších školách v České republice. Ty kroky jsou k tomu nastaveny. My jsme tady udělali takové centra celoživotního učení, ať je to Vsetín, Uherský Brod, Valašské Mezříčí, došlo ke koncentraci. A je potřeba jenom teďka dokončit tu oborovou optimalizaci. Protože potom je to nekvalitní a neefektivní. A nám by mělo všem jít do toho, abychom měli kvalitní řemeslníky. Dá se tohle, co říkáte, zrealizovat v rámci stejně velkého finančního rozpočtu? Nebo naopak předpokládáte, že by se dalo třeba i ušetřit tak, aby se přidalo těm mistrům? Nebo prostě bude muset natéct do školství více peněz? Je to tak, že platy učitelů, aspoň v našem kraji, po roce 2018 došly k určitého zvýšení poměrně vysokého, protože tehdy, do tehdejší doby platilo takzvané normativní financování, to zkrátím. Zlínský kraj byl aspoň za nás, co jsme byli, pořád na 14. místě, nebo 13. místě z 13. okresu. Někdy jsme byli o jedno místo. To se zlepšilo. Na druhé straně Praha, střední Čechy a některé kraje už dneska financují 100 milionovými částkami, hlavně pražské školství, mzdy kantorů, protože tam je to přirozená věc a už je to minimálně 20-30 let. Prostě ten člověk, když učí v té Praze, tak prostě ty peníze tam potřebuje víc. Už dneska mohou ty samosprávy to dělat, samozřejmě to nedělají rády, ale uvedu příklad třeba i obce, které mají malé školy, kde to vlastně ani normativně už nejste schopni ofinancovat, tak ze svého rozpočtu dofinancovávají tady ty školy. Takže to je zase citlivá otázka, ty rozpočty krajů na to mají, ale je to jenom politické rozhodnutí. Tím nechci říct, že musíme to tak udělat, musíme nutit. Ale myslím, že ministerstvo školství dochází k jednoznačnému názoru, že musí komunikovat daleko víc se všemi zřizovateli, ne se Zlínským krajem, se všemi kraji. Co teda udělat, jak oborově sladit tu nabídku na těch jednotlivých odborných školách, protože to není věc Zlínského kraje, o čem jsme tady hovořili. To je celorepubliková záležitost. Navíc ty kraje se tváří jako nějaká autonomní území, takže se vám může stát, že některá škola v Bystřici pod Hostýnem a v Hranicích má stejné obory, ale ona je od sebe vzdálena taky pár kilometrů. Takže i ty kraje mají k sobě daleko, v tom každý má svoji koncepci. Je to složité, takže tohle si myslím, že to ministerstvo školství by mělo řešit. Takže dá se říci tedy, že nebude potřeba přidávat více peněz, že to bude skutečně o pořád stejném balíku, jenom lépe rozděleném? Asi v tomto případě takto, protože pořád ty finance, převážnou většinu financí na platy pedagogických pracovníků dává ministerstvo školství, byť je zcela relevantní úvaha nyní, že by se prostřednictvím přesunu části prostředků začaly financovat ti provozní zaměstnanci, ti školníci, kuchařky z rozpočtu měst, obcí i krajů. A je to převodem rozpočtového určení daní, nebylo by to nic neseriózního, samozřejmě se to nebude jednoduše asi přesouvat, ale má to svoji logiku, protože když to platíte z toho zřizovatelského fondu, tak už daleko lépe můžete dohlednout, jestli je potřeba tam či onde přidat, ubrat a je to logické. Přece jenom je potřeba vrátit tomu řediteli školy tu roli pedagogického lídra a ne investora, školníka a já nevím, co všechno možné. On se má věnovat především pedagogickému růstu té školy, protože každý z nás chce mít co nejkvalitněji vzdělané děti. Samozřejmě k tomu patří ten školník, který je součástí školy, i ty kuchařky. Ale to je trošku starost toho zřizovatele. Aby ten ředitel fakt se věnoval víceméně té věci, na co vystudoval, co ho baví a co je hlavní úkolem jeho, co mu dává i ministerstvo jako zadání.
Takže to si myslím, že je úkolem dopředu. Abychom takto uvažovali všichni a reálně nebojovali s tím. Navíc to ministerstvo musí najít nějakou cestu, jak efektivně komunikovat třeba s těmi zřizovateli krajskými o těch odborných školách. Takže co byste vy osobně považoval za svůj úspěch v rámci své mise v zastupitelstvu Zlínského kraje? Byť tedy z opozičních lavic, ale z postu, řekněme, poradenského týmu ministra školství. Tak já bych samozřejmě rád pomohl tomu, aby ty moderní věci, co se na ministerstvu vymýšlejí, aby se aplikovaly i na těch krajích, aby to bylo o diskuzi i s těmi řediteli škol a hledat tu roli toho ředitele, toho pedagogického lídra. Aby ten ředitel opravdu byl člověk, který má čas na to věnovat se především té pedagogické práci v té škole. Aby měl kvalitní kantory. No a pak si myslím, že je potřeba ještě zabojovat o ty učitele odborného výcviku, jak se říká mistrům. To je, pořád říkáme mistři, když přijdete na ty dílny, tak kluci říkají mistře sem, mistře tam, ale oni to berou jako ten titul, je to hovorové, ale funguje to. Takže si myslím, tam je potřeba ještě tomu přidat. No. A na druhou stranu musím pochválit bývalého poslance, nyní ředitele Kořenka, který to velmi bojoval. Jenom tehdy se to nepovedlo prosadit na ministerstvu práce, aby ti učitelé odborného výcviku byli lépe zatříděni. Ale zároveň připouštíte, že bez jakéhosi slučování oboru v rámci krajů to asi nepůjde? Optimalizace. No. Slučování zní hrozně. To už jako vidíte, zase někdo bude rušit nějakou školu. Nikdo ji rušit nebude. Jenom si dokážeme to skoncentrovat. Ale to se musí všechno vykomunikovat, protože jakýkoliv zásah do tohoto systému, když není dobře zkomunikovaný, tak jdou strašné fámy a školství bohužel jako jiné odvětví na to trpí a je potřeba těm lidem zajistit bezpečí, že skutečně ty školy budou fungovat, jenom děláme nějaké změny. Jestli se to povede, to je druhá věc, musí s tím začít ministerstvo školství především a musí začít diskutovat. Ne, že kraje si budou dělat nějakou svoji politiku, ale musí to být trošku v souvislostech s tím. Já trošku spoléhám na tu novelu zákona o duálním vzdělávání, že ty firmy budou daleko víc ještě vstupovat do toho systému. To, že nemáme dostatek zedníků, není jenom věc ta, že není nabídka těch škol, ale obecně na tom trhu práce ta poptávka není. Nízká nezaměstnanost tomu také nepřidává, takže znovu říkám, je potřeba pracovat na těch základních školách, v tom kariérním poradenství, výchovném poradenství. Ti nechci říct, že nepracují. Bylo spoustu příkladů, jak se ty věci mohou dělat. Zavádí se nějaké ty rukodělné práce, ale musíme sledovat taky ty celosvětové trendy. No. Takže já vám přeji, ať se vám to daří v rámci Zlínského kraje. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Josef Slovák, staronový zastupitel Zlínského kraje. Díky za váš čas, za rozhovor a nashledanou. Děkuju.